pro všechny zamilovaný. To, co bylo, bylo krásný, ale už není jak to ztracený. Teď už víš moc dobře, že tě nechci. Snad to konec, co jsem pro tebe dělal, byla moc velká hloupost, ale lásce neporučíš. Na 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 na. Srdce bolí nejvíc, když tě vidím s jiným. Ale co mám teďkom dělat, když tě už nezajímám? Ty časy, co jsme zbyli, spolu už nikdy nevrátím. Ale stejně stojíš přede mnou. Na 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 na. Ta bolest, teda tady, ale už nechci, nevěřím, jen s tebou soupeřím, jestli přijdeš nebo ne, proč jsi prostě nevzala mě. Hej!